Ahoj děti, v Matyskově matematice začínáme stranu nadepsanou osm plný kruh, začínáme prvním cvičením a podíváme se na zadání. Tak si ho prosím, přečtěte. No a slyšel jsem, jak jste četli. Přečti, utvoř otázky a odpovědi, napiš a počítej. Tak abyste tohleto cvičení dokázali samostatně, pojďme si některé dovednosti připomenout na interaktivním cvičení. Tak. Tady máme nějaké zadání, které si přečteme a podle něho tady sestavíme znázornění. Pepa má u krmelce 8 kaštanů, srnka ují 4 kaštany. Tak, osm kaštanů. Jeden, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý, sedmý, osmý. A teďka přišla srnka a bude ujídat. Takže ty ujedené snědené kašteny budeme ze zadu škrtat. Jeden snědla, druhý, třetí a mají být čtyři čtvrtý, výborně, tak, budeme svítit zeleně, výborně, tak jdeme na, ještě na jedno, Iva má, pozor na předložku, u krmelce osm kaštanů, srnka ují osm kaštanů, tak to by mělo být jednoduché. Nejdřív dáme ty, co jsou u krmelce, ty, co tam Iva dala, no a tahle ta srnka má hlad. Osmích snědla. Dva, 3, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Podívejte se, co tam zbylo. Nic tam nezbylo. Takže umíme sestavit znázornění. No a co dál bychom potřebovali? Jo, podle znázornění sestavit příklad. Tak, kolik tady bylo koleček na začátku? Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest. Máme tady škrtání, ubírali jsme a od toho je znaménko minus a ubrali jsme dvě kolečka. 6 minus 2 rovná se. Co tam je neškrtnuté? 4. Tak, další příklad. No, tak, kolik tam bylo koleček? Pět. Nevím, jestli přišel bez, ale nic jiného tady nemáme. Minus. No, a bez, je tady něco škrtnuté? Není. Bez nuly rovná se 5. Další. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Koleček tam bylo na začátku. Minus, škrtáme a odzadu 3. Rovná se 4. Tak rozumíme, bez vá, takže to je další dovednost. A teďka ještě tady. Jo, tvoření otázky a výběr správného příkladu. Pája má u krmelce osm kaštanů, srnka ují tři kaštany. Kolik tam páje zůstalo těch kaštanů? No, vyberte, který příklad řeší tuto úlohu? Zelený. Páje zůstalo pět kaštanů u krmelce. Tak ještě něco si zkusíme. Pozor tady na čtení té předložky. U krmelce, jo? Míla má u krmelce osm kaštanů, srnka ují dva kaštany. Kolik zůstalo u krmelce kaštanů, míle? Co vybíráte? Mhm, ukazujete správně. Na červený příklad 8-2 rovná se 6, takže míle u krmelce zůstalo 6 kaštanů tak jsme si všechno zopakovali, no a vy se můžete samostatně pustit do řešení těchto úloh a nezapomínejte tady pěkně psát ty příklady. Tak držím palce, přerušte video a potom se sejdeme a vše si porovnáme. Hotovo děkuju. Takže hnedka to řešení, takhle by to bylo hodně maličké, tak to roztáhneme, ať to pěkně vidíte. No a já budu říkat všechny příklady, které jste tady objevili. 8 minus 0 rovná se 8, 8 minus 1 rovná se 7, 8 minus 2 rovná se 6, 8 minus 3 rovná se 5, 8 minus 4 rovná se 4, 8 minus 5 rovná se 3, 8 minus 6 rovná se 2, 8 minus 7 rovná se 1, 8 minus 8 rovná se 0. Tak, takhle vám to vyšlo? Bezvadný, samozřejmě, že jste tvořili otázky, odpovídali jste, procvičili jste si všechno. Takže já děkuju za vaši práci a těším se na spolupráci u dalších cvičení.